It's always wonderful to come back to the lively Hungaroring, a popular destination this, nice and close to the beautiful city of Budapest, with some exciting racing to boot. Who can forget Michael Schumacher pushing his old teammate Rubens Barrichello up towards the pit wall in 2010, or those great races of 2014 and 2015 as well. We're northeast of Budapest for the race today at the 2.7-mile Hungaroring circuit. 14 corners here, 8 to the right and 6 to the left, on a track where downforce is king and passing is notoriously difficult. With me today, of course, is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Sebastian Vettel. That was a great win in the last race. Can they keep that momentum going this weekend? It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs. So it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Daniel Ricciardo starts from pole position today, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. Looking down the rest of the grid, we have Vettel, Hamilton, Kimi Raikkonen, and Alonso, Magnussen, Sainz, Grosjean, and Nico Hülkenberg, Ocon, and a Williams, Valtteri Bottas, and Gasly, Leclerc, Ericsson, Brendan Hartley, and Sergio Perez. Stroll and Stoffel van Dorn completes the grid. And now it's time to head down to the track. Okay, be wary of the cars ahead, brake. Zdravím vás, já jsem Exposition Sarina a vítám vás u velké ceny Maďarska. Co by jako 12. závod. Je druhé sezóny mé kariéry v F1 2018 za Williams. Sami jste mohli vidět grid v kvalifikaci Valtteri Bottas takhle až z místa 13. Jedna v počasí bude konzistentní. Slyšel, že se mi nenahrálo to minule. A že by problémy s OBSkem nemožňují pak každopádně sedu na to nahrává se. Takže jdeme závodit. Tak už místa 12. a tam vzadu tlačenice. Všechno se tam mele vzadu. Kámo, jaký corner cutting, sakra. Samozřejmě se mám okolo. A tvrdý útok na brzdy! Na Fernanda Alonsa, on zrovna se urval kus předního křídla! Tak já vám nejrychlejší kolo. Tak
ještě nastavit ty, aby mi neměnili. A vzadu problém! Aby mi neměnili přední křídlo. A někdo na sobě, já to Charles Leclerc. Ne, ale půjčil, že Ericsson před Bottasem. Tady máme mladého Monačana. Který odstupuje do technických problémů. V druhém kole. A vy to ani se utíká. Slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. A virtuální safety car končí. Budu na softech. Proč by si na to naštěřit RS-ko? Ale tu první značku jsem nepěl dobře a Alonso se bude snažit dostat přede mě. První šestka mi ujela. Překvapivě bez Valtteri Bottase a je tam Renault Nika Hülkenberga v té skupině. Už jí zapnul médium. A Alonso. Budu do ofenzívy, Alonso. A čeká tu ideální stopu. Já dneska myslím, ještě fakt nenahrálo. Nenahrála velká cena Německa. Mamo, ne! To jsem totálně posral!
Daar zijn hier dan de koude boxen. Dat was hier zo meer lepje, moet in lepje, wat is dat op een goed lepje van een Hollandse? Ik dacht dat er iemand moest zijn. Alle organisation is daar, maar. Dat is een... Hoe zat je het? Het proces was er weer. Zo opkomen moet maar goed zijn. Carl Sainz nam niet de debat hem. Box this lap, please. Ja. Leg die zes dus wat minder op je nieuw kila. Als kozin te riskoot. Exit now. You'll be racing as you leave the pit. Ach, zase mě zdrželi. Myslíte, že ten pit to mě bude stát body? Protože mně se zdá, že mě vypadávají převody. A smyk! Za mnou mám tady Bottas. Tomu se tento víkend vůbec nedaří. Ale jen jsou v boxech. Check your MFD for a new score. Pokus, kde se bude okolem? Vím, kdy kolem! Ale Magnus se mě bohužel přede mnou. No ten mě teď nezajímá, ten není můj rival. Už se řekl, že mám i urvanou pravou část, co mě přidá. A to drží za sebou Valtteri Bottase. Nezvím, kdo se mi ujíždí.
protože mám od prvního kola poškozené přední křídlo. Znám tady prolečel a mě Bottas urve kolo. Pojďme se to podívat. A se tady zatraceně bráním a přidoušení křídlo a urazím si ještě přední kolo o... Je to jako Schumacher Barrichello od 2010. Asi půjdu okamžitě do té defenzívy. Další kolize s Estebanem Oconem. Já jsem se díval dozadu a nedával pozor na cestě vůbec. A vyklání se vtiká. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. Green flag. Opět urvané křídlo, teda kontakt s Estebanem Oconem. A tady se přepínám jak úplný debel a Bottas mimo trať. Bottas je teďka na úplně posledním místě. Jel jsem blbě tu poslední zatáčku. Jel jsem se tady zjel, to je Carlos Sainz, další kontakt. Za mnou souboj Ocon Perez. Nice work, that brings you
Vydá si už dělal tu skupinku, dělal tady špuntu. Měli jsme se zase, dojel nás Perez. Já jsem byl potal s mým tímovým kolegovi Estebanu Okonovi. Čeko tady srází mě a se svým vozečem vrazí do Renaultu Carlose Sainze. A pozor tady Perez. Ty jsme si s přítelky zase vyrovnaní. Tam mám sobě jeden bod. Kevin Magnussen na ostatní tě nám výrazně daleko ujel. A tady to Perez zkusil použít na později, ale ne. Srážka, Solem Stroll. Prostě se tady sešla Pereze, Len Stroll, jde! Teď jsme se srazili se svým týmovým kolegou. Stroll jde při Sainze. Tak jeď, Lenci. Pošlujeme, abychom byli oba dva na bodech. Já to tady zkusím uhlídat. Počkej na mě, nechci mi zase, aby mi ujížděl tak moc, já chci DRS-ko. Ale já tady podělávám tu poslední zatáčku. Musím mít čas slipstream. Pořadit až na jedničku. Jsem zase desátý. Vám ani zapozit z Carlose Sainze.
Říkáte si, co jsme to udělali v zapuštěném stroji před sebe. Ale my Williams si tady bojujeme o body. Že stroj je, když stroj bývá za mnou, tak nebývá na bodech. A proto se to, že už tady využil, že stroj čestně za mnou. A že by to byly oba dva Williamsy na bodech. Tak se opustil, abychom měli 3 body. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Perfektá scéna. Startovní a cílové rovince. Že Gasly tady je. Potřebuji asi flashbu. What happened? Let me know you're okay. No, ale teď trosky. Are you all right? Engine off, engine off. Já se nehodl smířit s tím, že nebudu na vodu. Teď se Válně se snažím dostat se zpátky před Pierre Gaslyho. Že já si tady celu ty své pneumatiky. Takhle na bazdy! A jsem zpátky před Gaslym. Ono se taky bojuje. Kontakt zpěrem Gasly. A zase jdu před něj. Všechno to vlastně bylo už 12. místa Marcus Ericsson. A obě vlastně jako podivu v boxe. Obě vlastně zajeli do boxu.
Každopádně už vypálají mimo. Souboj o body, tedy pokud nás ještě nedojedou, ale už dostali kolo. Takže tady leží trosky. Vlastně Eriksona je na svém místě. To zkusil. Mezi tím, ani jsme to nezaznamenali se Kevin Magnussen, dostal před Fernanda Alonso a já ztrácím pozici vůči Markusu Eriksonovi. Opět jsem projel špatně tu poslední zatáčku. A už u nás svítí modré vlajky. Souvojí oboj to jsou za mnou a Markusem Eriksonem. A už na nás dojel taky Daniel Ricciardo. Pokusil on dodržel vedení. Předešlých zatáčkách. Ricciardo nám ujíždí a Eriksson jede do boxů. Eriksson vypadává se nějakou obecí posledně. Tady souboj obecí to rozhodl a Valtteri Bottas to všechno taky sleduje. Zase za mnou souboj, ovo, jesu, Toro Rosso.
boku boku. O ty! A pozor, tady se už... Teď jsme byli poslední kolem, my se teď už dostane už jednou, kolo! Tohle byl šílená, šílené, šílený boj o body, o jeden bod. Kámo! Kdyby se znamenal, že jsem to zvátky zapnul do bohatosti z paliva a ono se lehčí. Dvojsetnul na svým řetězům. Doplní Sebastian Vettel. Na šesté místo po něj. Nebo to žádná týmová věc, že byl to bez taktika, jak získat Williamsu, jak mít oba se Williamsu na bodech. Před sebe. První z pěti míst beze změny, šestý vykouk nad sedmý, který má bře osmý, Stoffel Vettel! Tak ten se dostal před nás. A on za špatnáctý! Asi za ty úsečkem je asi ta zastávka v boxech, jediná zastávka v boxech, která on zas chodila dolů. A cože, Brandon Hartley ještě taky skončil? Že mi, jak jsem se bránil, tak jsem vyřadil Brandona Hartleyho. A nebudete ty taky Charles Leclerc. Můžeme pořadit první desítka bez změny. Hulkenberg a Magnus se posunuli před Romana Grosjeana. Oba z nás mají stejný počet bodů. Stoffel Vandoorne se posunul před Charlesa Leclerca. Lance Ross se posunul před Brandona Hartleyho. A pohár konstruktorů je Renault před Frost Indy. Okay. There was some contact between you two. What happened out there? Otázky jsou skoro stejný. Your rival bested you today, doesn't it? Jo, to bylo lepší, ne. You had a few bumps and scrapes today. Who would you say is at fault? Myslím, že budeme mít nějakou trapě, nechci nikoho nasrat. Tady byl jenom zase nás a fosiny. Tak. Myslím, že po Maďarsku... ...bylo další ale... ...Lenzo vede rivalitu. Každopádně jsem blízko, abych vyhrál, kdyby to taky nad Estebanem Okonem. No a přede uvidíte vyjednávání kontraktu. To je taky cíl týmu.
zvláštní nebo lépe? A cože, jakože zase blíže k hutí. Tak, a to mě vědávat. Týmová nízka. It's time for us to renegotiate your contract. Here you can see the current deal. Once negotiations begin, the team will make you an offer. You can accept if you like, but I strongly suggest we push for better terms. So, Všechnal jsem. We need to make some compromises. Jaký kompromisy? Začíte mě? Ano! That proposal looks good. It seems all parties are happy with the deal, so it'll commence at the next race weekend. To jsem blízko, abych tu vyhrál do metu, tak jestli ho neokonem, přišel nám taky pozvánkové události. S historickými, staršími historickými auty, máme tu Británii z McLaren a Francii z Ferrari. Ale pojďme se nejdřív v tréninku, když tréninku se zapomněl přehodit součástky. To budu vtá 6 závodů, ale ještě s ní odjedu, třetí trénink. Red Bull, Toyota Honda se před nás dostal výkonnostně, McLaren je úplně nejlepším autem. Tak. If it were me, this is probably what I'd invest in. Že ty bys šel po tomhle. 305 bodů. Do Itálie by to mělo být dobrý. Pokud se nic neposledá, já byl tady v Francii. Máte převodovku? Ještě ne. Počkám si až po třetím tréninku velké ceny Belgie, která na nás bude čekat. Mezitím se strujeme do Francie během letní přestávky. Jenomže z Francie to není do Belgie tak daleko. Zajedu si se starším autem. Tedy, že jsi challenge. Jdeme sály. A co to je trojky? Já mám všude 15 aut. Je to prostě, že neměli systém DRS, ten přišel až v roce 2011. Devasel. Tady kopenc. Tady Izumi. Co se hlavně za kolizi s ním? Kámo. Tak to je...
Well, Sam. Jsem na devátém místě, ještě 4 jezdce musím předjet. A nepovedl se. Nepovedlo se, chybělo mi jedno auto. Chtěli jsem pozit 14 z 15. A před námi velká cena Belgie. Minulé sezóně si tady bojoval s Romanem Grosjeanem, Markusem Ericssonem a Brandonem Hartlem. Uvidíme, jak to bude letos. Tak co? Já bys to povedlo. Tady trafí nebo lépe. Tak, víkendu a engine power a oil pressure, engine power drag, tak. Tak, jsem se oblastil na trhu před Toro Rosso First Indy oblasti šasí. Zvolíše. Teď je to hodně našapané. V druhé polovině dotáhli jsme se na First Indy. A kdo přivezl také Toro Rosso, Sauber a McLaren. A taky Renault z Ferrari. Co se týče převodovky, ještě s ní pojedu třetí trénink. Každopádně, já bych se už pro tuto chvíli s váma rozloučil. Děkuji, že jste se dívali, a zatím na shledanou.